Je tady pan Odbárka. Je, to je klíčový. A teďko dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jitka Schneiderová. Jitka Schneiderová byla donedávna česká herečka, teď je česká herečka i tanečnice, to je taky trendová věc, že se z těch herců stávají tanečníci postupně, ale vy jste to přijala s chutí, taky jste tam byla úspěšná, že jo? No, dařilo se vám? Tak napadlo mě, že bych možná měla přestat hrát. Pozor, ten tanec není na dlouho. No Honzo, to je pravda, protože už jako mám ty rána, kdy si říkám, že mě nic nebolí. A no, to je fajn. A já jako třeba tančím málo strašně už. Opravdu? Já jsem si doma dřív celý dny tančil a teď jsem to omezil, ale ne, ale tak je tam ta fyzická námaha jaksi ještě větší než v tom herectví. Já jsem zažila teda neuvěřitelný prostě půl rok, opravdu, kdy jsem se odstěhovala na planetu Stardance. Bohužel teda opravdu je to fakt tak, že úplně opustíte veškerý dosavadní život a nic než v té hlavě a v tom těle nejede, že je trénink, musím ho vydržet, musím jít brzo spát, nesmím pít. Dítě je dítě, ano, mám dceru desetiletou, tak to bylo jediný, která byla jako nejvíc adorovaná v tom čase. No ale jinak to bylo celý jako zacílený na tyhle věci. No tak ono to není divu. No tak protože jako tam je ten tlak toho přímého přenosu. Že za prvé a za druhý, no za prvé, že se nedá říct, ještě jednou se otočíme, no, to natočíme se nedá, no. A druhá věc je, tak člověk to nikdy předtím takhle nedělal tak intenzivně, nebo vy jo? Já jsem, ne to vůbec. Pak je tam určitý zádrhel, to tady říkám každému, a to platí o tom Stardanceu, myslím, jako výrazně. Tam je to partnerství takový vachrlatý, taky vždycky se tam někdo jak si dá dohromady s někým. Vám se to teda náhodou nepodařilo, že? Stalo se to páru, který vyhrál, že jo, takže no. Myslím si, že tím právě, že jsme do toho nešli, tak jsme jako nevyhráli, mám pocit, no. Takhle, vy jste do toho nemuseli jít, jako, ale stačilo by, kdyby se říkalo, že jste do toho šli, tak by to zapůsobilo na lidi. Trošku se to říkalo, ale jenom se to říkalo, no. Měli jsme velice blízký jako fyzický kontakt, no, každopádně, ale řeknu vám, ono to jako tak vypadá, ale vy tam prostě stojíte a v té chvíli nemyslíte na nic, že vám ti profíci říkají, no tak teď uděláš takhle nohou, takhle, teď takhle, a já říkám, počkej, jak nohou, takhle, no to už jako víš a teďka jdi dál, a já říkám, no nevím prostě. Takže celou dobu takhle na sebe šaháte, jako blízko, sorry, jo, ale musím, jo. No proto já nemůžu tančit, já pak se nejsem schopný odpoutat. Prostě on vás tak jako vytáčí tím, co jakoby, a vám to nejde, že úplně zapomenete na nějaký jako přitažlivost, jo, a na nějaký, ty endorfíny, no. A ten endorfín je jenom jako o tom fyzickém. Nevím, já možná bych myslel jenom na to, takže bych Jo. jako nevnímal ty pokyny, aha. Protože bych říkal, ale ty seš tak nádherná, že proč bychom tančili, pojď domů. Co bychom se tady plahočili po parketě. No počkat, a co pak tu sobotu na tom přenose? A co nám je do toho, my jsme šťastní doma. Hele, blbouny, jak tam lítají, se ještě, ale nazdár. Jo, takhle. Ježíš, my jsme blbí, že jsme vlastně měli vypadnout na tom prvním kole, kde to prostě... A že utíct do štěstí. A utíct do štěstí, vlastně, a že bych nedřela těch 5 měsíců, to je fakt, no. Byli byste doma pobavený, šťastný, ještě byste si tohle dávali jako super v žundu. No ale tak zase bych, třeba jsem se nedostala, protože jste mě asi pozvali, že jsem něco zatančila. To je že? Pravda, takže, no. Jo, takže ne, zase, tak, no a ne, jako zatančila teď. Portfolio herečky je totiž taky krátký, jako časově, že jo. Jo. Role nejsou od 50 dál. Nevím, no tak... Tak ledatá věc. Oni jsou, ale ne moc v Česku. Ale zase uklidňujícím dojem, jaksi argumentem pro vás může být, že i ty role pro mladší jsou často blbý. Takže ten herec tady to má těžký. Ono těch rolí, které mu pomůžou, moc není. Ale vy teď máte, že jo, premiéru filmu? Ano, my máme teďka film Dvojnici v kinech. No počkej, my tady z toho máme ukázku, tak si mrknem. Tak. Dvojníci. Mm-hmm, já to ještě neviděla, tak to bude. No já taky, uvidíte tohle, to je Ondřej Sokol. Jo. To si pamatuju, tu scénu, to jsme dělali v Litoměřicích. No. Ahoj. Ahoj, kam šla Natálka? Neříkali jsme si, že se budeme přezouvat v chodbě? To je strašný. Jsme dneska v divadle trénovali tu líbací scénu. Nechceš to předvíst? Myslím, že jsem se ohromně zlepšil. Co jsi to koupil?
Co to máš? No jaký je to chleba? Normální. No a jaký chleba si měl koupit? Normální. Ne, žitnej chleba si měl koupit, znal jsi to na tom papírku. No, ani polotučný mlíko si nevzal. Ty mi teda opravdu pomáháš. Tak já tě mám proto skočím, no. Mně? Mně proto skočíš, jo? To si jako myslíš, že to dělám pro sebe? Já nevím, koho tady pořád bolí žaludek. Mně teda ne. No, ale... Ale on to ještě bude vtipný film nakonec. A no ne, tak... já teda vůbec nemám vtipnou postavu v tom filmu, na mě to přijde jako ukázka úplně exemplárního domácího násilí. Tak jsem to učila. No, vy abyste se nepřidali. Nebo opravdu, je to k uvěření vůbec? V dnešní době ještě? No... Jako já mám podezření, že jsou takovýhle semetriky, ale... To, jak na něj nastoupí. A on chudá, kde s nákupem ještě. A tak on je hrozně submisivní v té roli furt. No a on ještě po staru to vleče no, domů. Tak to je třeba ona... pro starší generaci film. Já vím, ale na druhou stranu, no ne, já se, tak si říkám, jak se cítíte, že tohle, hrajete to tak přesvědčivě, až jsem ji dělala špatně. No to mě pan, no a to jsem právě říkala panu režisérovi. Kdo to režíroval? No ten, víte kdo. Nevím, ne, no, si vzpomeňte. Chlumský, jo. Chlumský. To je nějak kdy, že jo. Jako chodí na nákup, nebo co? Ne, jo. No, to nevím. Nebo režíruje, jo, nebo no, co? Takhle, no, podle toho, jako má dobře, náladu, to jako ne. V pohodě. Akorát jsme se právě tady zrovna na tom no, já se ptám, protože on tady taky režíruje někdy, třeba dneska, víte? No, právě. To tak jsme se hráli pro něj. Víte, znáte ten český zvyk, aby jsme ho nepřechválili. Je třeba všechny pořád ponižovat, aby lehli. Ano, tak, zvlášť v Česku. No, v Česku, no, v Česku, to je takový český návyk. U nás je potřeba všechny tak, jako sekat. No. Ale ještě si, bych se teda chtěla vrátit k tomu, že jsem panu režisérovi říkala, že jako intuitivně si to není moc. On mi říkal ne a měl pravdu. No na to, co on zažil, je to málo. Jo? No já myslím, že jo. Jak jste se dozářil? To je zajímavé, no, jak jste se rozářila. Jako, co jako po něm víte? Tady ta scéna, jak ona ho peskuje, že nakoupil blbě a já nevím, co všecko, no to je opravdu 1920. Není, já si myslím, že to funguje pořád, tak jinak by to Chlumský netočil, ne? Zase. No oni asi no. Na to vybrali, no, že on tohle no, zná. No, že umí tyhle scény. No. A zase se to dobře hraje, že jo? Nicméně, já si myslím, že ten scénář... Já si jako myslím, že ten scénář třeba poukazuje, je to komediální film, že prostě je tam jedna scén, který zřejmě scénáristi vědí v životě, že se často jakoby děje po asi určitým letech toho vztahu. Prosím vás, to je zajímavé, co jste řekla teďko. No, takže to tam dali. Že si myslíte, že to tam dali, protože si myslíte, že se to opravdu děje. Furt se to děje, jo. No ale tak to já jsem o tom přesvědčený, že se to děje. No vidíte, a před chvílou jste říkal, že ne, že vám to přijde jak 1927. No pro mě, 1920, ale... OK, ale aspoň vás jsem dala. Ne, jste si přitlačila zase, ale... Ne, prostě, já o tom nepochybuju, že se to děje. Je to zvěrstvo, je to násilí na těch mužích. Zatím se to nestíhá, furt násilí na ženách. Tohle dělat s chlapem, to patří k soudu. On patří do toho chráněného útulku, aby ona nevěděla, jo, kde on tak... bydlí. Aby nebyl stalking, jo, taky no. Známe. Ale na to se kašle, jako když je to u chlapů. Říkám, mi to furt tak mluvíte a mně jako trošku přijde, jako, že ty jako muži trochu pláčou pořád. Jako, že jako... Muži pořád pláčou? No teď trošku tak jako pláčete, že jste no, chudáci. Ale když ne? Rovnoprávnost, tak rovno. Do rovno, dobře, no. Ale jako nefňukejte, no tak jako... Já nefňukám. Ne, jako za ty muže, já neříkám, že vy vůbec. Ale hele... Za ty muže jako nefňukat, že jako ale chudáci. Ne, ale tak podívejte, představte si, a s tím hřebíkem nebo s nákupem poslala byste Dalajlámu na nákup, nebo hřebíkem. Jako s Dalajlámu, abych dělal něco jiného. Prosím vás, co? Povídala bych si s ním. No? No. A na to chlap je ideální. Jo. Je pravda, každej není tak hovornej nebo zábavnej, takže se mu může říct, teď zatluč hřebík, uděláme si přestávku. Ale není možný považovat chlapa za součást nějakého technického vybavení domácnosti, anebo že bude nahrazovat nějaký služby, protože ona chce vytírat, protože má nějaký fobie z dětství. No. A on chudá, aby letěl tahat těžký předměty a ještě dostane vydaná, že nese jiný. Jo, a s tím já souhlasím. No, ne, no tak absolutně. To mě jako zaujalo. Ale jako komedie to může být, samozřejmě je to pro takový otrlý nátury, co se na takový zvěrstvo můžou dívat, tak ale... můžete tam jít s psychologem třeba do toho kina, když by se pánům přitížilo. Ne, dneska s koučem zase. S koučem, nebo tak. Aby... On vás jednak nakoučuje do kina, jednak vám řekne kudy, kam, jak tam ano. Máte jít. To vy nepoužíváte jako herečka? Kouče? No. Ne. Ani na psychiku?
Kouče na psychiku? No jako když jste skleslá nebo máte pocit vyčerpanosti, zavoláte. Dám si víno, ne, když jsem skleslá. Vy koučujete postaru. Já postaru. No to, ono je to docela levnější. Levnější jsem chtěla říct, a efekt je silnější. Oni terapeuti pak furt říkají, že to musí být nadlouho a vlastně chodit na roky a roky, takže... A na tohle taky nejste na ty moderní služby, teda coaching a takový, no ale ty kosmetiky a tyhle ty všechny sebeudržby, to jedete, ne? Sebeudržby jsou samozřejmě nutný, no, no to by to jako nešlo, no, bez toho. Tak to přece jenom chodíme mezi lidi, kteří mají nějaký dojem o nás a kdyby nás viděli ráno, tak by nás asi tak často do toho divadla nechodili navštěvovat. Tak tam se to taky rozvinulo díky moderním technologiím, taky se to zdokonaluje, že jo? Dneska ta žena... No otučit... apka vás nenamaluje, ne? Apka, jako aplikace, myslím. Aplikace, no. To jste říkal vy, apka, taky apka. Zatím ne, ale každopádně první, co vám udělá, že vás vyfotím a hned řeknu, malinko jí zrichtuji a ona to vyretušuje. Jo, tak takhle jo. To děláme asi všichni. Vybere s nejlepším úsměvem a takový. A to já nepoužívám, já to teda nepotřebuju. Na sebe. Vy žehlit fakt ne. No tak já jsem malinko krabatý, ale co s tím? A druhá věc je... Prostě já se nebojím být, jaký jsem, ale víte, jak to je taky, tam ty chlapy, jaký orgány mají chlapy, já nevím, po 50, jako nový, jako ženy mají už od 25, co chlapy, co víte? Chlapy, ale já jsem teda slyšela, že chlapy dělají podobné věci, že si ten obličej vytahujou. Ne, ale myslím orgány, že jo? Orgány. No, žena dneska je schopná mít ksicht funglnovej, jiný, nos, pusu. Což chlap taky dělá. Chlapi to dělají prej taky, jsem slyšela. No říkáte prej. No já jsem to jenom slyšela, že taky se chodí upravit. Když se podívejte na toho blázna Trumpa, ne? Tak ten má jako nastřelený celý vlasy, tu přehazovačku. Je celý vytažený, Putin to samý, že jo? Trump se vám zdá vytažený? Trump je určitě vytažený, ne? Jako myslíte, že byl ještě krabatější, než jak je? Putin jako, to je kapitola sama Putin pro sebe. Putin je hodně... to je potapěč, že jo? Lovec všech nebezpečných zvířat. Hokejista. A zároveň KGBák, čili tam není díra už, no. Ale ten myslím, že moc upravený není. Tak jenom odpovídám na tu otázku, že jestli to může dělat taky, tak myslím, že dělají. Jako, a já myslím, že Putin není jako po plastice. Ne? To by nešlo vůbec za dohromady zpátky. O to, kdybyste sálak sám to rozsype úplně. Jo. Ale muži celkově jsou na tom jako míň závislí. A míň to používají. To je skvělý, ne? To krásně zrajete, že to je na vás hezký. No je to tak. No. Já a právě všichni dokvětou. Já někdy takhle večer, když sedím, tak cítím, jak zraju. Zraju. Dokonce dostávám takový malinko hnilobný záchvat. Ale to chápu, to je pocit, který žena nezná vůbec. Ježi, protože tady sedí, tak cítí, jak mládne. A když ne, tak jde do koupelny a tam je celý den. No, ale na druhou stranu to, že umíte tak přesvědčivě to zahrát. Člověk si až říká, že není možný, že byste to v civilu nedokázala přesně, taky trošku. Přesně, to jsem čekala. To prostě samozřejmě... To jste čekala? No. To je taková obligátní věc u těch herců, že si jako... Ale samozřejmě určitě někde v sobě mám jako něco nepříjemného, když by třeba není úplně dobře, nebo nemám jakovej svůj den. Jo, tak jste jako ostřejší. Tak jo. Malinko. Tak ale... je toho, jako není toho málo, že jo, na nás máme vás, jako muže, o který musíme se pečovat, máme děti, vždycky, jako máme životní prostě, těžkosti a první jmenujete partnera. Máme vždycky. Prostě, máme, do toho hodně pracujeme, zvládáme toho, opravdu jako hodně. Počkejte, a... tak jako jinak, jo. Polovina žen by nemusela, kdyby na to přišlo, mohla by být doma a tam si vyšívat nebo koukat z okna a čekat, až to přijde. A čekat, ano. Ale to by ty ženy přece neuspokojilo ani nenaplnilo. Přesně. Oni si naplňují svoje pracovní uplatnění, inteligenční uplatnění, ano. Což je v pořádku. Tak mě to ale nepopisujte jako nějakou hrůzostrašnou já jsem to neřekla vůbec životní špatně. Cestu, že máme vás, to no je ale... vaše štěstí. Honzo, já jsem to... Když nás nemáte, jste v prdeli. Jo. Tak, na zdraví! Vítka Šnajdová!